Ze začátku, co je vůbec mapa znaků, je to vlastně prostředek, díky kterému umíme najít a použít znaky, které nemáme na klávesnici k dispozici nebo nevíme, jak je napsat. Samozřejmě, krom obyčejných znaků nalezneme také znaky běžné, jako jsou písmena, čísla a interpunkce. Mapa znaků obsahuje množství variant těchto znaků, například jiné fonty. Mapu znaků najdeme na našem počítači jednoduše, stačí vyhledat. Pokud po vyhledání mapa znaků nedostanete výsledek, zkuste anglický výraz Character Map. Různé fonty. Fonty si vybereme pomocí výběru nahoře okna. Pamatujte, že je důležité, jaký font používáte tam, kde znak chcete použít. Pokud spolu fonty nefungují, znak se změní na jiný. Změní se na znak se stejným kódem v daném fontu. Fonty obsahují různé speciální znaky, abecedy a dále. Sety znaků. Sety, neboli soubory znaků, jsou dalším důležitým faktorem při hledání znaku našeho přání. Najdeme je na spodu mapy a vybereme v nich pomocí rozkliknutí menu. Sety nám pomáhají hledat ve specifických znacích, to jsou abecedy a znaky jiných jazyků, jako například japonština, korejština a další. Pro všechny znaky použijeme set Unicode. Vyhledávání. Jsou dva způsoby vyhledávání, a to názvem a kódem. Jako první vám ukážu, jak vyhledat pomocí názvu. Pro vyhledání názvem musíme vědět, co náš hledaný znak obsahuje. Pokud chceme hledat písmo, napíšeme do vyhledávače písmo letter. Toto vyhledá všechny znaky, jenž mají v názvu slovo letter. Jako další ukázku můžeme zkusit slovo Greek. Jak vidíte, vyhledalo nám to řecké znaky. Další způsob vyhledávání je pomocí kódu, což je o něco složitější. Mapa znaků využívá 16kovou soustavu, neboli hexadecimální soustavu, která obsahuje čísla od 0 do 9, pak písmena od A do F. Každé písmeno zastupuje číslo. A zastupuje 10 a F zastupuje 15. Kód obsahuje 4 číslice. Pokud kód, který chcete zadat, obsahuje cifer méně, vyplňte místo nulami. Většina fontů začínají stejným znakem, čímž je vykřičník. Všechny mají však jedno společné. A to, že kód prvního znaku je 0021. Jak vidíte, kód znaku můžete zjistit přidržením kurzoru nad jeho políčkem. Vybírání znaku. Pro zvětšení znaku stačí kliknout jednou. Pro vybrání znaku použijeme dvojklik. To však znak neskopíruje. Dvojklik zašle znak do pole, ze kterého pak můžeme znak skopírovat. V poli můžeme mít několik znaků najednou.